Takže dámy a pánové, dovolte, abychom přivítali našeho dnešního prvního hosta, kterým je pan Saša Rašilov. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Tak tady takhle do prostředka, jako by v kotli. Tak to já vyleju tady. Já budu takhle tady zprava, Kuba bude takhle zleva. To vyleju. No, máme jako ještě nikdy. Já jsem totiž stačil ten stoleček polejt. Já jsem kolem něj prošel, on se začal třást. Jaký stoleček? Tenhle, no, jako. Jo, tohle. Jakoby stoleček, no. Jakoby stoleček. No. Je to staveniště prostě, no, je to tak dobrý, jsme tady. Já se tady cítím výborně. Jo? Výborně. No. Máme nižší poses ještě než normálně. Už jako níž už to nejde, to bychom seděli jako na zemi asi. Jo, ale ono to vypadá stejně jako ten koberec, takže ono to ne, já se jako cítím dobře. Cítíš se tady dobře? No, kdy jsi byl naposled v Děčíně, prosím tě? V Děčíně, kdy jsem byl naposled? Tady jsem byl na zámku. Jo. Probíhalo finále nějaký dětský recitační soutěže a já jsem tam byl jako porotě. Jo, já jsem byl jako účastník. Já jsem si tu účastí porotě ale vybojoval jako svou mnohonásobnou, tehdy se tomu ještě neříkalo dětská práce, ale jako tou recitací na těch soutěžích. Jako, takže takhle daleko to člověk potom dotáhne. Takže to je pár let třeba, že, to jako desítky no, let. No, to je, co jsem tady byl, no, to jsou tak 2-3 roky. To je dobrý. Tak to se tady nic nezměnilo od té doby. Ne? Ne. Já nevím, jsem to dneska nestihl ještě všechno. Možná primátor teda, no. Ale jinak tyhle prostory a tyhle ty vůně, to je pro mě jako v podstatě domácí prostředí, protože já jsem většinu života strávil v divadle a to většinou v divadlech takovýhleho jako podzemního undergroundového typu, takže promiň, tady mě začnou se jako vybavovat nějaký monology z mládí. Jako. Jo, že to nabíhalo. Jako. No, už to je, jenom cítím, jo, to jsou takový. Teď jsme se o tom nedávno bavili, že ty divadla mají, protože to jsou většinou takový sklepy, že mají i specifický svoje vůně, jako, že jsme s kolegama probírali, že když je člověk fajnšmekr, takže kdyby se zavřenými očami jako někam převezli, bych se takhle nadechal, řekl bych, jo, tohle je plíseň divadla v Řeznický. Jakože to má fakt takhle, jakoby specifický. A Studio Rubín má úplně zase jiný, fakt jo. Smrdí úplně jinak. Zase. A tady to smrdí třeba jak? Jako Jičín třeba? Tady je to takový trošku jako Roxy v 90. letech, ještě křísnutý ještě něčím speciálním, to nevím, to budou asi ty Sudety nebo... Takže jako ultrafeťácký doupě teda chceš říct jako. Možná. Ne, to bych si nedovolil. No tak jako rok si v 90. letech jako... Když to, co je na tom stropě teďka, to se mi nezdá, že jo? Tak je jsou, jestli už nezačínají nějaký halucinace. Jo, je to takový kudrnatý strop. Jako, dobrý. A to je schválně, podle mě. No to není nechýst. Každopádně, dámy a pánové, Saša Rašilov. Já musím říct teda upřímně, a zase už jsem v tom sentimentu, můj dětský hrdina, co je na tom směšný, jo, jako. Můj dětský taky přijde smutný, to je jako. Smutný, jo. No ne, tak každopádně, herec, dabér a herec jak filmový, divadelní, tak i seriálový. Tak taky, jo. Co máš nejradši z toho? Ona je to taková jako samozřejmě otázka na snadě, asi to neslyšíš poprvé, ale já si vždycky říkám, že každý herec má nejradši to divadlo, ale už jsem často slyšel jinou odpověď. Že to divadlo je jako náročný a tak dál. A to no, tak nenese asi, ne? No, ono je náročný, ono takhle, ono to není asi úplně o tom, co máš rád, ale jako jak ten život herecký se uspůsobí, poskládá a probíhá, když se tomu člověk jako věnuje soustavně, jako další dobu fakt jako profesi, že? Tak je to tak, že vlastně to divadlo je taková jako základna a vlastně je to můj vlastně zaměstnavatel. Já jsem od, co jsem skončil jako školu, tak jsem vlastně zaměstnanec nějakého divadla. Nejdřív to bylo divadlo komedie a pak je to teda teďka Národní divadlo od roku 2002 a tam jsem normálně nastálej na pevný úvazek, říkáme tomu, jako, že jsme takový jako integrovaný záchranný systém zároveň, jako, protože my jsme to tam jako ty směny takzvaně a tak, u nás se to jako netýká žádných svátků, sobot, nedělí, jako mě se tuhle ptal nějaký taxikář, co je za den, já jsem říkal, dostane na tom úplně stejně jako já, jako, vy taky nevíte, jestli je noc a den, prostě furt jako jedete, prostě koukáte na ten taxametr, jestli už je tam dost. A já taky jako vlastně my hrajeme odpoledne večery
ať jsou Velikonoce, Vánoce. A takhle jako běží ten divadelní život, ta sezóna, no a do toho, když se jako poštěstí, tak jsou nějaký jako televizní nebo filmový role, jo. Ale o tom to je asi, a proto i třeba ty kolegové o tom takhle mluví, protože to divadlo je taková naše jako taková základna. No a může si člověk jako vybírat tu svoji jako cestu, jestli bude jako filmový, nebo teď mi dávejte filmový role, nebo teď budu jako furt věrnej tomu divadlu, protože někdo slyší na prachy, takže jde za reklamu, jde za filmem třeba, za seriálem, že jo, a někdo je takový ten dřevní prostě fanoušek toho divadla. No tak já si takhle si myslím, jako, že si nemůžou a asi jsme se neměli stěžovat jako většina z nás. Já jsem furt jako v takový tý normální jako lidský pokoře vůči profesím, který prostě jsou podle mýho důležitější, třeba pro mě potřebnější, jako než jakýkoliv z mých kolegů, je dost často třeba doktor, že jo, nebo takovýhle lidi, i ty jsou podhodnocený, že jo, takže o čem se jako baví, jsem jako spokojený se svým platem normálně divadelního herce, který jako je podhodnocený, jako tady všechny asi peníze normálně, ale to je jako co, no, a během toho se člověk snaží samozřejmě, a to jsou vlastně takové věci, o kterých, jak říkáte, si vybírat, to není možný, to je dost často otázka jako náhody, štěstí, být ve správnou chvíli, na správném místě, a je to věc vlastně, která podléhá jako vkusu, módě, momentální vlastně takový tý náladě publika. Jasně. A byl jsi někdy jako vyloženě na konkurzu, že jsi dozvěděl, že bude nějaký film a přihlásil ses jako na konkurz? Jo, to jako je taková, ale to je vidět, že to je asi zažitá taková nějaká představa, že herci jako od určitý doby, jako, která třeba může začít i poměrně brzo, že třeba se objeví v nějakém seriálu, tím jsou, dejme tomu, teda jako známý, a tím pádem pak už se to jako sype. No. Je to tak, že na konkurzy chodí všichni herci. Úplně všichni. Celý život. Hmm. Ale jako celý život myslím i tak, že herec Národního divadla, který mu je 65 let prostě a hrál Hamleta, tak jde na konkurs. Jde samozřejmě fakt, jako, jo. No, jasně. Ale to se nebere jako nějaká potupa, to je normální věc. Práce, protože nejde o to, že by mu tím někdo říkal, jako přijďte ukázat, jako jestli jste dobrý nebo ne, ale jestli se hodíte, jako úplně. Tam se zjišťují a rozhodují se o spoustě ještě různých jako jiných věcí drobných, které se tím jako castingem takzvaným potvrzují. Takže to není jako pravda a není to nic výjimečného. Bohužel teda musím říct, že to neznamená, že to někdy není dost potupný. No protože, to mě zajímá, jestli jsi nezažil nějaký potupný jako casting úplně. To je skoro každý. Jo? Jo. Takhle příjemný. A jak to vypadá? No, protože jako je to něco jako když jako prodáváte koně na tržišti, že jo? Takže to já znám, no. Se vám kouknou jako na zuby, prostě, jo, a změří, jestli máte správnou vejšku a to. Já mám takových jako příhod, mají všichni herci hrozně moc. Je otázka, kdo jak moc to jako prožívá a kdo to přijme jako součást té profese. Je to i dost, myslím, zlomový bod právě v tom, jestli někdo jako zůstane jenom divadelní herec, že spousta třeba kolegů nebo kolegyň jako, a ono to taky je, a já jsem to zažil taky, já jsem, mě nepadaly jako role od začátku do klína, neměl jsem o tu práci nouzi, ale na jednu roli, kterou jsem jakoby dělal, tak spadalo třeba dalších jako 5 nebo 10 takovýchhle castingů, kde prostě to spoustu lidí jako odradí a prostě se pak řeknou, tohle já fakt nemám zapotřebí, aby znova někdo jako se na mě takhle jako koukal a říkal, jako otočte se ještě, jako. A teď ti lidi jako říkají, že je to... Co to je? Děkuji. Jo, a samozřejmě a máme klasickou zažitou větu, kterou když každý herec nebo takový člověk na castingu slyší, tak moc krát děkuji, my se ozveme. Tak víte, že to je... Že to není dobrý. 99%, jako, že už nikdy neslyšíte. Já mám jednu z takových jako opravdu nejhezčích jako příhod mám, že jsem... To jsem ještě jako hodně prožíval, že tenkrát se mi to jako dotklo. Jsem jako po té škole prostě přesvědčený o tom, že mě ti nejlepší předali to nejlepší
a že tím pádem budu nejlepší, jako přišel na casting nějakého italského režiséra zahraniční, jo, tak já už se viděl, jako, že to je minimálně jako evropská kariéra. Už mi leží jako u nohou, jo, a to jsem musel naučit nějaký, jako, a říkal, hele, není toho moc, koukni na to, je to teda zítra ráno, ale tak je 9:30, tak to ještě stihneš, ne? Já ti to pošlu a to přijde vám 5 stránek, jako z toho 3 stránky jsou v italštině, 2 stránky jsou to. Tak jo, takže do 2 do rána prostě nějaký či domežo, či mare, něco. A potom jsem tam přišel, takhle jsem si někde žmoulal ten text a to, tam seděl takový jako nějaký, ten jako, to je Italián, prostě takhle. Já jsem jenom nastoupil, takže říkal, piccolo. To udělám. No, jako, tak to vám jako, asi vím. Oni jak jsou ty Italové rychlí, že jo, tak to vás překvapí stejně, jako, že... Jako, že jste jako, malej. No. Nebo že jsi ne, malej. No, to bylo celý. No. Bylo celý. Jako asi si zrovna neobjednával kafe v Čechách. No. Na žádný text jako na nic nedošlo, jako vůbec, ne. Ale zase jsem to měl rychle zase, to je právě, jako, to je, jako vyberte si, jako, jak tu popravu, jako, jak to chcete. Jo. Jako, jo. Takže tohle aspoň, jako, že rychlý bez bolesti. Rovnou, jako jo. Ježišmarja, prosím vás, běžte rovnou. Jo, miluju ten film Tucí, jo, znáte ho? Ano. Jo, to je prostě, protože to je o té naší profesi a to je přesně ono, jak ten zoufalý herec, ten Dustin Hoffman, no, tam hraje, že jo, na tom pódiu, jako říká, jako nemáte správnou výšku, jako, ale tak jako já můžu být jako větší, já si vemu to. A oni teď tě přistihne při tom, že si něco vymýšlejí, říkají, ne, právě, že to je to, my bychom právě potřebovali, abyste byl menší. A on říká, no tak to taky není problém, ale si vyndávat z těch boty vycpávky, že se zmenší, ne, já už zvětšenej jsem, takže to já se jenom jako zase uvedu do původního. No a stejně pak mu řekl, stejně prostě nejste dost vhodnej, takže nastaranou. Jako. No. Takže to je běžná praxe prostě. No. No, ale ten průnik profesí si mi připomněl. Ty už to teda vyprávěl, ale mě to přijde jako dost zábavný a už jsem to slyšel od víc herců, že hraješ nějakou roli, často se objevuješ v té stejné roli v televizi a teď spousta lidí vlastně dostane ten dojem, že ty už nejsi jako Saša Rašilov, ale seš, nevím teď to jméno, nějak, prostě ta role. No, to jo. To se děje dost často. No. A já tomu fakt nevěřím, že za tebou někdo přijde a začne tě oslovovat třeba jménem té postavy, a ptá se tě na věci z toho seriálu, jako, a teda jak se rozhodnete, vezmete si tu Milenu, nebo... No, to se jako děje, to se prostě děje. A ne, tím, že se to, jo. No, a tím, že se mi to jako nestalo jenom jednou, tak jsem to průběžně pak už začal, protože to není jenom o tom, jako, že co jako vyzvídání jako děje. Na to je celkem jednoduchá odpověď, což je teda i pravda, je to absurdní, ale... My to jako podepisujeme ve smlouvě, jako jak je to, jak bych citoval klasika, jako my nesmíme ani naznačovat, jo. Jo. Prostě, jo, takže já se můžu z toho to, anebo samozřejmě můžu nějak něco zafabulovat prostě neškodnýho a to víte, že jo, a hlavně se koukejte a já vám to prozradím a vy už se nebudete koukat. Takže voději, o tom žádná, ale když si člověk, jako ty lidi třeba tu profesi, že jo, spojí nebo prostě postavu. Ten charakter, jako no. Tak jsem to pak už začal prostě se tím fakt tyko zabývat, že paní v řeznictví právě, to jsem už někde jako vyprávěl, chtěla po mně poradit s kolenem, že jsem hrál ortopéda, doktora. Teď mě to líčila a já jsem si říkal, no, já ale, jako, já opravdu, víte co, a slušně jsem jí to jako vysvětlil, se říkal, jako, já bych vám jako klidně i třeba něco k tomu řekl jako normální, jako svůj názor, ale to nemůžu, protože vy si nemyslete si, já tomu opravdu nerozumím, já toho doktora jenom hraju, že jo, já jsem samozřejmě byl na nějakých jako stážích před tím natáčením a to prostředí jako znám, mám i kamaráda jako doktora, byl jsem ortopeda prostě, jako dobrýho kamaráda, byl jsem přítomen i operaci ortopedický, ale doktor nejsem. A ta reakce mě zajímá. Říkala, pane Rašilo, mým jménem. Takže... jo. Jsme tam. Pane Rašilo, to já přece jako vím, teď já vím, že jste herec.
že to doktora jenom hrajete. Já jsem říkal, no, tak vidíte. Tak myslíte, že na tu operaci mám jít? Prostě tam je nějak něco zvláštního, že ten člověk to není schopný prostě jako oddělit racionálně prostě. Já bych a takhle jí to prostě přepnu. Takže já jsem to pak vyřešil tak, že jsem si připravil nějaký jako neškodný diagnózy, abych moc nelhal a nikoho nezarmoutil. A většinou jsem doporučil prostě návštěvu nějakého specialisty. Prostě, jo, třeba jsem řekl jako, protože ten můj kamarád byl v té době vojenský v vesnici, tak jsem řekl, tam budou mít radost aspoň, tam budou mít frontu. A toho, tak a jsem třeba to, vlastní razítko tak, si neměl. Tak jsem to pak střídal, abych byl spravedlivý k našemu zdravotnickému systému. Tak jsem vždycky říkal, já bych do Motola, kde bydlíte? Na Praze 5. V Motole jsou vynikající, dobrý kolegové. Já nevím, jestli je tam ještě František, pozdravujte ho. A jo, paní měla nějaký úkol ještě navíc. Byla, tam jsou kolegové z divadla. No tak jste jim mohl v Březnicí koupit nějaký nový koleno, že jo, třeba. Jo, takhle. Tam jo. Taky mají, jako. No a mě vždycky jako zajímalo, a je to samozřejmě taky taková obligátní otázka, většinou se jako lidi ptají, jaká je vysněná role, kterou si ještě neměl, ale já jakož mám jednu hodně oblíbenou tvojí roli, tak mě zajímalo, a nebudu jí prozrazovat, zajímalo by mě, která je tvoje oblíbená filmová role, kterou si hrál, jestli se třeba shodnem. Jestli teda můžeš říct jednu. Nebo tři. Takže všechny, jo. to by se to bylo dlouho. No, tak já mám rád určitě svůj ten první film, protože nejenom kvůli tomu, že to byla první, to byl Řád. Tam jsem hrál takovýho Zběha a to byl první film, který tady po revoluci točil, nebo hrál v něm Jan Tříska, ještě před obecnou školou a to, před Igorem Hnízdem. A hrála tam Jana Prajzová a byl to jako historický film a nejenom proto, že to byl jako můj první film, ale protože to byl, že tam kameru dělal Emil Sirotek, což byl úplně geniální kameraman a strašně hodný pán. A Petr Hvišť byl režisér, který bohužel pak poměrně mladý zahynul. A to si myslím, že je škoda, protože to by bylo jako určitě, to by byla ozdoba české kinematografie. To mám hrozně rád, ten film třeba. Jo. Ale to nebyla tvoje první zkušenost před kamerou, ne? To byl nějaký seriály v 80. letech? No, ale film, tohle to byl jako film. Film. Mm. Ale v seriálu si poprvé snad byl někdy 84? Jako děcko, jenom jednou, protože náš táta byl jako takzvaně od fochu, že byl kameraman, takže... Nás tam doporučil. Takže nás tam právě zcela záměrně nikdy nedoporučil. Chtěl, aby prostě jsme řádně chodili do školy, aby jsme nenosili nosy nahoru, že jsme nějaký jako herci nebo co, což těm dětem se dostává, že jim to jako leze do hlavy. A takže tohle to byla naopak výjimečná příležitost, kdy jeho kamarád, režisér Zdeněk Podskalský, řekl, tak teď už to jako ale neuhájíš, protože tam jsou prostě ve scénáři napsaný dva kluci, kteří jsou úplně přesně, mají být starý, jako ty, co máš doma, ty tam děláš kameru, takže oni budou mít tam prostě tátu, plus tam ještě budou mít, jako byla tam maminka s náma, jako, pardon, jako dozor, tak to jo, no, to jsme s bráchou hráli. Nedávno jsem nechal pozdravovat svého tehdy filmového tatínka, pana Hanzlíka, nechal jsem ho pozdravovat od jeho syna, a když jsme se pak s tím jeho synem příště viděli, tak říkal, tak jsem pozdravoval tátu. A jsem říkal, tak a co? Říkal, jo, taky vás pozdravuje. Nejdřív teda říkal, doktor Zvejminku? Jo, potom, to je ten seriál. To byl ten seriál, tak se jmenoval. No. Hrál v něm pan Růžek a díky tomu já můžu dneska tvrdit, kdyby o to šlo, ještě a někoho to zajímalo, že jsem byl zakázaný. Jako dítě. Říkal slavný režisér Krofta dvou svým studentům, nynějším teda režisérům Dua Scooter, Trpišovský a Kukučka. Oni dělali svoje první představení a on se přijel koukat a teď to běželo a on tam s nima v tom sále to sledoval, pak se k ním naklonil a nějaký scéně říkal, kluci, a co tamhle ta
jak oni tady mají teďka ten dialog, ta herečka tady tamhle, ta tam, proč ona tam furt stojí, co tam dělá, proč tam je, co jste jí řekli, ať tam je to. Říká, no pane režisére, to je trošku problém, to je, ona je to paní, že jo, tady trošku, to je prostě vážná, my jsme jí to říkali prostě, jo, že by bylo lepší, kdyby už tam prostě nebyla. Jenomže ono nám vysvětlila, to tak ty herci mají, že ono ta její postava tam prostě prožívá ještě nějaký prostě jako dozvuk té předchozí situace a že je důležitý pro ní, aby ještě vlastně jako viděla kousek toho jejich jako dialogu a prostě z jejího, jako teda z tohoto uměleckého hlediska subjektivního a to, že prostě by tam ještě to. On to celé říkal, dobrý, dobrý kluci, tak to vím přesně, oce. Takže vám řeknu úplně jednoduchou věc. Uděláme to teďka hned, já vám to ukážu. A zasněte na ní. On se musel povídat, a protože to byla zkouška, kde má, ten režisér má tohleto, no. Ale má prostě interkom s osvětlovačem a se zvukařem a se všema, kde může mluvit jako do sálu, ale i jednotlivě, že jo. Tak říkám, kluci, můžete tam vzadu tu, co to je 85-ka, na to paní Marie, jo, můžete to pomalu jako stáhnout úplně? Jo, jo, tak to udělal ty, a tam... Ale tak to já mám hrozně rád, protože to jsou takový jako, sice jsou to jako vlastně dehonestující historky o té naší profesi, ale já to jako mám rád, protože je dobrý se udržovat jako při zemi a že to je takový dobrý, že to je jak Pavlovy psi, nebo jako, že ten cvičenej umělec, ta opička, že funguje takhle jako reflexivně, jako na to, jako, no tak jako já tady sice trpím prostě, no ale... jestli mě jako nikdo nevidí, tak tady taky nemusím být, takže já se jdu přepudrovat do šatny, jako jo, abych potom byla zase to krásná na další scénu. Já bych teda ještě dokončil to, co jsem říkal předtím, jo, já jsem totiž neřekl ten film, kvůli kterýmu jako jsi ten můj hrdina. Jo, a to je teda... No já totiž, a mě to vždycky zajímalo, jo. Film, který podle mě v době, kdy byl uváděný, asi nebyl takový fenomén, ale dneska si myslím, že to je tak. Samotáři. Jo. No. Viděl to tady někdo? No, to jsme viděli, ne? Ale mě jako vždycky zajímalo, když jste to točili, jestli jste si uvědomovali, že by ten film mohl tak vlastně rezonovat i jako... Zasáhnout. Tolik let po tom, co byl uvedený, že se vlastně... Já si myslím, že to bude pokračovat dál, že je vlastně nadčasový, že jako tam jsou jako takový ty jako životní věci, které jako platí furt. Hmm. Tak jestli jste to v té době tak vnímali, nebo jestli jste si říkali, ty vole, jdeme do je to takový jako... ukecaný, hovadiny tam říkáme, jo, ty jo, jeden zhulenej týpek je tam asi vtipný, jinak nevím. Jasně. No, a ono se vlastně stalo, že to šlo do kin a ty lidi, kterých, a bylo záměrem oslovit tyhle ty naše lidi, no ale to znamenalo lidi jakoby vlastně víceméně naší generace. Hmm. Nepočítalo se vůbec s tím, že to nějak jako bude mít nějaký přesah. Hmm. A ono to oslovilo jednak jako lidi, jako myslím, i tak jako mezigeneračně a druhak v těch, který to jako to, tak to v nich jako zůstalo, že to mají, že se to spojí, to se jako povede, že se to spojí s tou dobou tomu člověku. Hmm. A on to pak má jako vlastně, když se tam, jako když já jsem se našel, když já budu to takhle vzpomínat, který filmy mě takhle jakoby provázejí životem, takže ke každému období nějaký takovýhle jakoby mám, tak tohle to se vlastně nám povedlo s těma samotářema a to je jako teda hezký, jo, to je dobrý. No. A vnímáš to teda, že to je jako vele úspěšný film, který jo, fakt spousta jo, lidí... díky tomu, že fakt je to nejčastěji film, který, o kterém se lidi se mu třeba baví a jako baví způsobem, ne jako, že to byl dobrý film, jako způsobem, jako já mám rád detektivky a tahle byla jako fakt se mi líbila, ale způsobem jako, jo, to je takovej, jo, já vím, co je dobrý slovo. To je ten náš film, jako. Jo, jo. Že, tohle, že si to ty lidi, jo, to je ono, že ty lidi si to vezmou, jako, že ten film je jako víc už pak jejich, než těch tvůrců, jako, no. No, tak to mám podobně, no. To je dobrý. Hele, a prosím tě, teďka zase přeskočíme, jo. Ten dubbing. Protože dneska už asi nedabuješ tolik, jestli se nepletu, nebo není to ne, tak horký? Ne, nedabuju tolik, není, no. Ale bylo období, kdy se jako fakt daboval, si myslím, dost, a daboval si jako ty velké role, ty velké herce. Ty jsi jako byl dvorní, nebo jsi do dneška dvorní daber Johnny Deppa?
No, dabuju ho dost, ale ne nehraje se úplně už na tyhle ty, jako, i když oni by daleko míň chtěli, aby to tak bylo, myslím, ty výrobci a tak, ale řídí se to vkusem diváků. To je i důvod, proč u nás furt ten dubbing, i když třeba ta úroveň nemusí být už úplně taková jako plošně tak dobrá, ale furt je, jo, protože lidi to mají rádi a mají vlastně svým způsobem rádi i to, že když si u někoho výraznějšího zvyknou na nějaký hlas, takže se dodržuje. Takže no právě, když už jsi jednou Johnny Depp, tak musíš být no zůstat. No a já jsem několikrát byl součástí nějakých takových jako hereckých lehkých jako odbojů, který nikdy nedojdou moc daleko, protože my jsme takový ten typ profese, kdy vlastně fakt dost kope každý sám za sebe. Je to jako týmová práce, ale ta skončí a pak začíná jako zase jiná. Jo. Takže aby my jsme se sjednotili, to je jako to je dost těžký, takže většinou to dopadlo krachem. Což znamenalo, že pro ty lidi, kteří se toho zúčastnili, byl na nějakou dobu nějaký jako tresty nebo prostě no že, jako vyřadili, že ty studia pak nechtěli s náma jako spolupracovat. A pak se ale třeba stalo to, že řekli třeba na Primě po nějakém jako filmu, že jim vyloženě psali lidi jako třeba proč to nedabuje tahle paní, proč to nedabuje. Protože oni tenkrát třeba udělali Johnnyho Deppa, jako, že proč. No, ale to nebylo jenom u herců vlastně jako ve filmech, ale tam šlo o to, že i v seriálech, na který lidi byli zvyklí, já vím, že mi tenkrát říkal právě někdo takhle, taky někde v obchodě, někdo mě poznal a říkal, a začal se kvůli tomu rozčítat, říkal, já koukám na, a já už nevím, co to bylo, Sběratele kostí prostě, a tam ten, najednou mluví někdo jiný, to je prostě úplně hrozný, jako, to jsem si říkal, vlastně to je jako fajn, že to ty lidi jako poznají a že to vnímají, že jim to, že na tom jako záleží, protože to tak není všude, jako tam, když ty lidi jako právě blbý je, že my se snaží jako bojovat o tu úroveň proto, že když ta úroveň jako klesne, tak chvilku to jako lidem bude vadit a pak bohužel, protože to je oblíbený téma, vlastnost jako lidstva, která nás jako zachraňuje, že se dokážeme přizpůsobit, tak nás zároveň i dost jako deformuje, protože si pak zvykneme na věci, které prostě třeba nejsou úplně dobrý, jako že si zvyknete v Číně, že je normální žít prostě a inhalovat olovo, jo. Tak stejně si zvyknete postupně na to, že můžete mít, jo, a Poláci mají takový ten dubbing normálně, že to mluví člověk. Jeden člověk. Taky si zvykli. Vůbec jako s tím nemají jako problém. To, řeknou, to u nás bylo taky, viď, v 90. letech. Já jsem právě byl překvapený. No, já jsem a to zmizelo, protože to, já jsem byl fakt třeba dívat, jako 3 roky zpátky jsem byl v Polsku na nějakém hotelu a pustil jsem si tam jakoby nějaký film a fakt to moderoval, nebo daboval jeden člověk. No, jsem říkal, a když je to velký to luxus, tak na ženský je jeden ženský hlas. No, ale já jsem si říkal, to přece není možný. No, a oni to úplně v pohodě. Jako oni to dávají, prostě jako furt jakoby ten opravář komínů, ahoj, jsem Helmut. A furt to tam, to byl jakoby jiný film, ale ale furt to tam takhle je. U těchto filmů to pořád dabuje jenom jeden člověk. Jo. No hlavně tady tenhle ten legendární tenhle nahrávka, no, o který mluvíte, myslím, tak to je hlavně, že to dělal Ondra Hejma, že jo, v těch. No jasně, Hejma, no jasně. Toho jsme tu taky měli. Taky no. Jo. A dábnul vám něco? Ne. Ale můžeme si to možná vyzkoušet. My jsme dneska totiž, nebo Kuba měl takový nápad, že bychom si zkusili něco nadabovat. Ježe, já jsem o tom... Protože tady máme profíka. Je to velký překvapení. A oproti tomu tady máme jako velkýho amatéra. Se nám podařilo skoro zinscenovat, že jsem překvapený. Ale já bych si třeba hrozně, já bych hrozně rád jako viděl, jak třeba dabuješ toho Mickey Mouse, jo, tvýho legendárního. No. Ale to už tady bylo tolikrát, že to přeskočíme. No, a dáme něco, co si nedaboval. Aha. A co je tohle teda? No, já teďka přemýšlím, jak to jako udělat. Jo. Fakt to není jako nic, co bychom vymýšleli dopředu extra. My jsme si říkali, že by to bylo fajn, kdybychom si to zkusili. Je to scénka z notoricky známého filmu Pretty Woman. Jo, ale to je, jestli to je ta scénka, co jste tam předtím si pouštěli, tam jsou dva lidi, ale teda minimálně. No, teď jo, tak to budeš ty a Tomáš. Jo, takhle. Aha. No ryť jo, dobře. Není problém. Říkám, jsem herec, jsem nájemná síla, takže v pořádku. Osoby víme, osoby a obsazení. Mohl bych to teď udělat, obsadit vás? Pojď, dobře, jako. Takže titulky, Sašo, jo, v českém znění. Sašo, byl bych rád, kdyby, ano, titulky v českém znění, Richard Gere, Saša Rašilov.
Super, tak dobrý, nemám ženskou, tak to je. Něco mi říká, že mám ženskou. Počkej, nebuď zbytečně pesimistický. Jo, dobrý, jako, já se nechám překvapit. Okay. Julia Roberts, Tomáš Kettner. Tak je to. Ale Tome, ty jsi to neviděl, že jo? Jako, já jsem ti říkal, aby ses na to aspoň jednou podíval. No, jsme neměli čas, takže... takže a stojíš si za těma tématama, co jsme si teda řekli? Ne, jo? Tak můžete ještě někdo vykřiknout něco? Hele. Prosím. Co? Ty vole. Ty vole. To je to neprobádaná oblast, ne, ale proč nechme, ne? Nechme sex a peníze. Dobře. Vystoupení kouzelníka, to je úplně neprobádaný území pro nás. Tak mohlo by to být kouzelník jeho asistentka, který se připravujou? Dobře, kouzelníka je asistentka. Dobře. A jdou na scénu. O sexu a o penězích. No. Tak jo? Prosím, jeden, pouštíme. Stačí, když ke slovu Mirek ještě přidáš slovo sex. Mirku sex a já budu říkat, já mám peníze. Už jedete. Počkej, tak. Mirku, ty vole, čau. Já jsem tak nadržená, ty vole. Máš prachy? Tě nahrál. Tak mám něco lepšího. Než jsem nadržená, tady. Něco lepšího. Tady, takhle od pasu, jakoby dolů. Jo, úplně mě to tady svrbí, hele. Mirku, já bych potřebovala tady vykostit, tady ze zádu, ze předu, ze zhora. Dělej, co pro tebe mám. Mirku, ty vole, já jsem chtěla, vole, šukat. No, ty vole. A ne, vole, náhrdelník. Mirku, ty jsi šprýmař. No, tak teď jsem ti koupil náramek a můžeme jít asi pomalu do toho výtahu. Já bych si to nejradši asi s tebou ve výtahu, Mirku? Rozdal ve výtahu. Jsi si jistý? Tak jsme, Mirku, ve výtahu. Jsem zvědavá. Co mi myslíš? Trošku mě znervozňuje ten klub. Jaký klub? Jaký klub, Mirku? Máš s tím nějaký problém, Mirku? Víš co, dej mi 5 kilo. Já mu dám, ať zavře oči. Dobrý. Mirku, co kdybychom si k tomu přizvali nějaký hochy? Jo, tohle jsou kámoši z basketbalu. Mirku, zrovna tady nějaký mám, o někaj chvím. Jo, tamhle s těma dvěma holkama jsem chodil. Co třeba tady ty vlevo? Mirku, co ty vlevo? No, tak můžeme si třeba zahrát ruletu? Jdeme na to. Ruskou, ale. Mirku, ty vole. A Mirek s Jarmilou mizí ve své limuzíně. Tak, čas 2:35:06, ale... Dlouho jsem se takhle nepobavil. Já si myslím, že to byla krásná ukázka té profese a my z toho budeme čerpat podle mě ještě jako několik desítek. A v podstatě to byla taková archivní ukázka. Jo, protože velmi. Takhle vlastně de facto v tom zásadním už dubbing nevypadá, protože herci, my už se při dubbingu nepotkáváme. Jo, takhle. Vůbec jako. Ne, my jste tam spolu. Jeden mikrofon a každý z vás hezky pěkně. Mm-hmm. Takže je to, když jsi říkal pan Adamíra, že dubbing je vlastně takový umění si představit, když jim suchý chleba, že je namazaný máslem a ještě je na něm jako šunka, sýr a vlastně, že to je jako chlebíček. Že to je něco jako, že dubbingová profesie, něco, že herec u mikrofonu nemá vůbec nic, akorát text a tam v tom filmu si ten herec všecko, že tam všecko jezdil autem, skákal z letadla to, a tak jako na sucho, takzvaně tohle to vyrábíte. Tak tohle to je ještě o level dál, že dřív aspoň třeba dialog vznikal tak, že spolu, je tak, jak je to vlastně celkem přirozený, jak jsme se bavili vždycky třeba spolu. Mně to taky nebylo přirozený. Bylo to naprosto přirozený. Jo. Výborný. Každopádně Nelaboudová se nemusí podle mě bát moc svoje křeslo. Naopak právě. No nicméně. To skončilo. Sašo. Já jako doufám, že až tě někdo tady z našich diváků uslyší třeba dabovat nebo i hrát, že si vzpomene na tuhle tu scénu tady. Já doufám, že ne právě. Já doufám, že jo. Dámy a pánové, Saša Rašilov. Děkuji vám.